cvičení aktivuje naše tři rezonanční místa. Kořen jazyka je opřen o měkké horní patro. Přecházíme do hlavového tónu. Naše registry, prsní tón a hlavní tón. Pusa je zavřená. Hlava hezky dolů. Stále se snažíme mít hlavu lehce předkloněnou. A naposledy.
chytíme jenom dolů, hlava je lehce předkloněná. Čelist se hýbe a bránice tlačí. Hlava je lehce nakloněná. A teď vy. Thank you.
sestavuje. Lehkost získáme naším úsměvem, lehkost tohoto tónu a světlost toho tónu získáváme vždycky úsměvem. A power je právě v břiše, takže ještě jednou to ukážu. Tak jak tvoříte ten nejspodnější tón, tak budete tvořit i ten nejvyšší. Já, čelist pracuje. Hezky forte. Posledního cvičení jsou důležitá, takže si tuto sérii klidně zacvičte aspoň jednou každý den.